V neděli se pardubický A-tým představí v úvodním jarním kole ve městě, jehož jméno málo kdo dokáže říci třikrát rychle za sebou. Ano, jedeme do Varnsdorfu, kde začíná zápas ve 14 hodin 30 minut. Než se ale na sever Čech v neděli vydáme, tak nás zajímalo, zda si trenéři něco vezmou z lednového vzájemného měření sil. S Varnsdorfem jsme se totiž letos již jednou střetli. V rámci zimní typ sportligy jsme soupeři podlehli 1-4. V každém případě se na to můžeme podívat dvojím pohledem, protože to bylo přípravné utkání. Soupeř nás přehrál hlavně v druhém poločase, kde jsme prostřídali. Ale zase na jednu stranu může to být pro nás výhoda, protože soupeř by se mohl ukolébat. Tak samozřejmě určitě tam k nějakým změnám došlo, ale my jsme hlavně se zaměřili na její hru, která jako vychází z toho jejich pohybu. Tam mají víceméně hráče menšího vzrůstu a jsou hodně pohybliví, takže k tomu budeme se snažit přizpůsobit i tu naši hru, aby jsme se teda snažili prosadit v těch standardkách, kde bychom měli mít výškovou převahu a uhrát je i v tom prostředku hřiště s tou běhavostí. Chtěli jsme také vědět, co si trenéři myslí o terénu, respektive o terénu, který nás ve Varnsdorfu v neděli čeká. No určitě to nebude jednoduchý. Myslím si, že pokud bude počasí takový, jaký je dneska, no tak si myslím, že by to mohlo být v pořádku, akorát, že to bude trochu měkčí, ale nemyslím si, že by v tom měl být nějaký problém. Na severu Čech se nám tradičně nedaří, ale ptát se na to, zda tuto smůlu v neděli zlomíme, je zbytečné. Tým se o to totiž bezesporu popere. Chceme určitě začít tu sezonu dobrým výsledkem, takže tam nejedem s žádnou poraženeckou náladou. Sice tam moc výsledky jsme neudělali, ale každý zápas je jiný a jedem tam určitě pro body. V neděli odpoledne, připomínáme, že se začíná ve 14.30, vám před utkáním na našem facebookovém profilu nabídneme živý vstup z hrací plochy a na sociálních sítích vás budeme informovat o výsledku snažení našeho týmu. Držte klukům v neděli palce.